Dobrý den, děkuji. A co to je? Co jste? Piráti od STAN. Aha, a vy jste nějaká pirátská omladina, nebo jenom pomáháte? No, tak brzy asi člen, nevím. Aha, děkuji. Vy jste člen, jo? No, ještě jako. Ještě ne. Oficiálně ne, myslím, mě točíte. Aha, no jestli můžu. A co se vám líbí na Pirátech? Jak dlouho pro ně děláte, nebo tak? No, zatím jenom krátce, zatím jsem jenom dobrovolník, pomáhám na dobrovolnických akcích s rozdáváním koaličních novin na NUKu a tak. Aha, a co vás na Pirátech tak jako zaujalo? Ze škole, nebo jak kdo vás k tomu nějak přivedl? No, tak... Vy si mě točíte. No, točím, no. Oni všichni ty politici mají nějaký statement, tak si říkám, jestli taky máte. Ježišmarja, a kde to bude, se můžu zeptat. Na YouTube, jenom ne, nebojte se. A sestříháte to nějak? Můžu, ale když je to tak jako celý, tak je to zábavnější. Ježišmarja. A jak dlouho tady už dneska jste? Dneska jsme tu už o 4 hodin a ještě tu budeme nějakou tu chvíli, dokud nerozdáme všechny noviny. A ještě jich máte dost? Ještě jich máme dost. A vy Piráti přidávají i na NUKy, dáváte i na NUKy? Ano, dneska se rozdávají od 5 do 6 na náplavce, tak jestli budete mít čas, tak tam můžete zajít, jsou výborné jahodové. Tak jo, děkuju. A co vás jako teda zaujalo na téhle politické straně nebo na té koalici? Četl jsem nějaké ty programy těch politických stran a program Pirátů a Starostů mě zaujal asi nejvíc. Asi názory, za kterými stojí, jsou asi nejblíž těm mým, tak jsem se k ním, jako nejdřív jsem byl jenom podporovatel a pak jsem stal dobrovolníkem a brzy snad i členem, tak... A jaký názory třeba, co myslíte, to, co je takový nejdůležitější, to, co oni podporují pro vás, jakoby konkrétně třeba? Tak pro mě je třeba osobně důležitá ta digitalizace a manželství pro všechny, protože mi přijde, že by registrované partnerství a manželství měly být na stejné úrovni, protože v tom vlastně nevidím rozdíl, že páry, kteří jsou stejného pohlaví, by měly mít menší práva ve svém sňatku než ty, co jsou odlišného pohlaví. A jste i pro adopci dětí třeba? Ano, taky. A doufám tedy, že to mě. Ale ono už, myslím, třeba to manželství pro... už to prošlo s sněmovnou, minimálně v prvním čtení, že jo? No, nebo? Ještě to úplně neprošlo, protože většina, myslím, že byla proti. Takže pořád se za to bojuje. Protože když přečtete třeba na stránkách Jsme fér, teď jim udělám reklamu, jaký je rozdíl mezi registrovaným partnerstvím a manželstvím, tak ten rozdíl je opravdu velký. Mm-hmm. Že registrovaní partneři si myslím, že tam mají jenom to, že se můžou dívat do databáze lékařské, jestli jsou v pořádku, ale práva a dopravy, adopce dětí, dědictví a všechny tyhle ty problémy tam pořád jsou, že to není rovný. Takže vlastně tahle ta věc a plus ještě ta digitalizace. Digitalizace. To konkrétně ještě vlastně by podle vás se mělo digitalizovat ve státní jako veřejný správně, myslíte asi? Jo. A co konkrétně? Ještě třeba už je ta občanky, vlastně už je portál občana funguje a tak. A co ještě by bylo jakoby dalšího? Tak když navážeme třeba s tímhle na životní prostředí, tak se tiskne strašně moc nesmyslných dokumentů. Vy jdete někam a nechávají vás prostě podepsat papírovou formu téměř všech dokumentů. Třeba například dnes jsem byl v bance a dali mi 10 papírů, 10 pro ně a 10 pro mě a všechny jsem musel podepsat. Takže přijde mi to nesmyslné, není to ani z recyklovaného papíru, takže to není ani ekologické, takže škodí to životnímu prostředí a bylo by to lepší, kdyby to bylo v digitální formě. A prostě je to i... Nemělo by to být ani tak složité zařídit. Jasně. Tohle byl vlastně příklad soukromého sektoru banky, ale asi něco obdobného by se dalo srovnat s úřady, to je jasný. Jo, na úřady a prostě celkově.
Takže vlastně i digitalizace hlavně kvůli tomu, aby to, kvůli životnímu prostředí, aby to ulevilo. A můžu se ještě zeptat, tady taková citlivá otázka kolem třeba těžby kryptoměn. Piráti jsou na jednu stranu velmi otevření těžby kryptoměn, které jsou jakoby ekologické, poté co jsou vytěženy, ale ta těžba, že jo, co se budeme povídat, třeba i Elon Musk už na to upozornil, tak jak se třeba stavíte ke kryptoměnám, co se týče těžby konkrétně, myslím teda těžby. Pardon, na tohle asi úplně nemám názor. Na tohle jsem asi ještě moc mladý na investování do kryptoměn a úplně se tímhle tím sektorem nezabývám. Pardon, takže... Tady jsou ty věci, takže to pak se co bude... Jo, to je tady. A nejde to pak jenom věc? Tak já už vás asi nebudu trápit a ty kryptoměny já jsem musela... Tak vás tady odkážu určitě na kolegyni. Aha, tak jo, tak já půjdu asi za ní ještě. Já jsem mě spíš totiž zaujalo jako mladý pirátstvo, i protože jsem to s mladým pirátstvem ještě nesetkala, tak to prostě. Aha, jo, dobře. Jste taky mladý pirát. Ano, taky jsem mladý pirát. A můžete se zeptat teda? Můžete se zeptat, ano. Co vás vlastně táhne za pirátama, co jsou vlastně nejdůležitější témata, který jinde v jiných stranách nenacházíte a tady ano? Jo, mě je vlastně líto, že hodně, že vlastně mám pocit, že Česká republika, ne teďka, ale myslím si, že v budoucnu bude zaostávat. A myslím si, že hodně důležitá témata pro mladé jsou právě třeba klima, nebo vzdělávání, investice do fungující infrastruktury, tak abychom tu měli prostě fungující vlaky a autobusy a i lidé jako z horších sociálních podmínek se mohli dobře dostávat do práce. A vlastně tohleto, to jsou asi pro mě ty hlavní témata. A teďko myslíte třeba, že vlaková dostupnost nebo ta infrastruktura, že je jako špatná, nebo v čem byste ji vylepšili, v čem konkrétně? No my mluvíme třeba o tom, že místo toho, aby, že třeba jako stojíme za zavedením jako vysokorychlostních vlaků a třeba nejenom jako to, aby ji tady bylo víc, ale aby byla chytřeji rozmyšlená. Tady myslím, že hodně často právě jsme v Praze, můžete vidět, že jako jsou tady zacpané ulice a tak dále. A že je potřeba to designovat chytřeji, tak aby k tomu nedocházelo. Designovat jak? Jako, nebo předpokládám, že... No, jakoby... myslím, že to je obecně jako vidět, že vlastně... Že je potřeba dokončit Pražský okruh a je potřeba zařídit, aby tu bylo méně aut obecně. Myslím, že čím dál tím víc jako jasné, že soukromá... Jako, to, aby všichni jezdili v Praze autama, je dlouhodobě neudržitelné a vidíme, že se to potom jako zacpává a tak dále. Ale v tu chvíli je potřeba, aby vážně to MHDčko byla dobrá alternativa a aby se lidi nemuseli bát jim jezdit. Třeba z hlediska bezpečnosti, myslíte? Z hlediska bezpečnosti, zároveň z hlediska toho, že třeba potom... Z hlediska toho, že potom ne všechny oblasti Prahy jsou dobře napojené na to MHDčko, takže může být velice těžké. Akor, když třeba člověk žije ve Středočeském kraji, což je zrovna můj příklad, já jsem z Čelákovic, což je pár kilometrů od Prahy, tak hodně často se těm lidem mnohem víc vyplatí jako jezdit autem, než jezdit hromadnou dopravu, protože ta hromadná doprava třeba trvá výrazně díl, anebo mají horší napojení obecně. Takže byste to vlastně efektivně ještě, jasně. Co se týče potom třeba, když na to napojíme Green Deal, třeba méně aut a podobně, tak odpůrci Green Deal argumentují tím, že se vlastně hodně všechno bude muset kvůli tomu zdražit a že to budou, tím budou nejvíc trpět nízkopříjmové například skupiny, že si nebudou moc dovolit třeba auto. Jo, já si myslím, že právě kvůli tomu, jako my, není to o tom, že bychom chtěli zakázat auta, ale je to o tom, že je potřeba směřovat dlouhodobě k tomu, aby těch aut bylo potřeba mít. Zároveň vlastně teďka jsou ty elektroauta na začátku, jo? A když se vlastně na to podíváte, tak jako jakákoliv technologie na začátku vždycky byla výrazně dražší, než když se potom začala rozvíjet. Protože ze začátku je to luxus, jenom jako maličká skupina lidí si to může dovolit, to třeba teďka můžete vidět u elektroaut, ale postupně se to vlastně nabaluje s tím, že s tím, jak se do toho víc a víc investuje, tak je levnější a levnější ta výroba a tím pádem si to více lidí může dovolit. Takže potom jako myslím si, že z dlouhodobého hlediska potom třeba elektroauta budou výrazně dostupnější, než jsou teďka. Teďka se člověk podívá na Teslu a říká si, to si nikdy nemůžu dovolit, ale v rámci nějakých 10-15 let už to bude dostupnější, podle mě. A i když to vlastně, vy jste teda jakoby, vy nejste přímo odpůrci aut, jako takových, ne, nebo těch spalovacích motorů? Ne, nejsme. Ani těch spalovacích motorů? Co to spalovací motory? Nebo? My si, no samozřejmě, že tu nechceme zakazovat. Ale spíše je to o tom, že si právě myslíme, že když budeme investovat do... Myslíme si, že dlouhodobě jsou neudržitelný. To neznamená, že teďka je chceme lidem zakázat, ale znamená to, že pokud dlouhodobě budeme investovat do výzkumu,
a do toho, aby se vlastně optimalizovala ta výroba, aby se dělala co nejefektivněji ta výroba, takže z dlouhodobého hlediska budou udržitelnější a že vlastně budou i levnější. A v zásadě, když se na to podíváte, tak spalovací motor jako technologie je mnohem méně efektivní než elektrický motor. Mnohem méně té energie, která se vyprodukuje, se reálně použije na to, aby to auto jelo. Takže z dlouhodobého hlediska si myslím, že vlastně jako nedává smysl nepoužívat elektromotory. Akorát je potřeba, aby se ještě rozvinuly. A jak to vidíte, jakým způsobem chcete vlastně proto, když se vlastně všechno, že byl daleko větší odběr energie elektrické a zároveň se vlastně plánují zavírat doly, čili vlastně budeme závislí na solární energii, něco málo, potom tak nějak částečně na vodní, na větrný a... Na jaderné, ano, také. No a teď si právě chci zeptat ty jaderné, jaký máte jako vztah k jádru a ještě k plynu teda? Myslíme si, že by bylo super, kdybychom mohli být jako plně závislí na obnovitelných zdrojích, takže ne na jádru. Na druhou stranu, a to nemluvím za naši stranu, to mluvím jenom jako já obecně, teďka jádro asi nedává smysl vyřazovat, vzhledem k tomu, že právě je relativně čisté a vzhledem k tomu, že tvoří slušnou část naší energie. Problém s jádrem, který já vidím, je to, že výstavba těch elektráren je šíleně drahá a nemají příliš dobrou životnost. Většina už teďka obě dvě české elektrárny už jdou vlastně přes dobu svojí životnosti. Mm-hmm. Takže se velice často ta investice nemusí vůbec vyplatit. Jsou to obrovské investice na to, aby se to vystavilo a potom ty elektrárny relativně mají krátkou životnost, což je relativně jiný příklad oproti třeba právě udržitelným energiím, které tady v tom jsou lepší. Mm-hmm. A ještě mám potom asi, já pocházím z Karlovarského kraje, kde teď velký problém vlastně bude nastávat pro Sokolovskou uhelnou, podobně to mají asi i v Ostravě, že jo, teďkon tě doly, tak vlastně spousta lidí teďkon už se ví, že přijde o práci. Uh-huh. A teďko samozřejmě je tam na to připravený nějaký balík peněz Evropské unie, kde se budou vlastně celý ten region nějaký způsobem obnovovat. A to je asi taky jedna z těch věcí, kdy se říká, že i proto to bude drahé, takzvaně ta zelená, ta green deal. A co vy si vlastně jako o tom myslíte teď, že se tam tyhle ty problematické regiony, kde byla dřív ta těžba, tak oni vlastně hrozně studnou teďko? Jo, já úplně chápu, o čem mluvíte, protože když si představím, že já bych byl třeba dělník, nebo typicky horník, a celý život pracoval takhle v dole, tak by pro mě byla děsivá myšlenka, že mi teďka zavřou dům. Na druhou stranu, proto je pro nás opravdu důležité, aby tam byly kvalitní rekvalifikační programy, aby to ti lidé neměli tak, že teďka jim skončil život, ale abychom nabídli jako jasnou, dobrou cestu pro ně jako dál, aby se mohli rekvalifikovat, aby mohli projít nějakým kurzem, mohli jít dělat něco jiného a aby to bylo důstojné živobytí, aby si v té práci vlastně dobře vydělávali, aby nemuseli dělat nějakou potřebnou práci, ale aby vážně, vzhledem k tomu, že my jako stát to pravděpodobně budeme zavírat, tak v tu chvíli, aby se zároveň ten stát o ty lidi postaral, aby se postaral o to, že nebudou mít horší životní standard, než měli do té doby. Takže přemýšlíte o tom i z tohohle hlediska, nejenom vlastně ta jednostranná pozitivní věci Green Deal, ale i tyhle ty vlastně negativní dopad na ty každodenní život? Jo, já si myslím, že to je právě hrozně často, že jako my prostě jsme jako mladí aktivisti a uvažujeme jenom jako nad tím, jak to udělat co nejvíc zelené. Ano, tak to ale my si právě uvědomujeme úplně jasně, že ty lidi, které ovlivníme, můžeme poškodit a kvůli tomu je klíčové pro nás, abychom se o ty lidi postarali. A protože ano, z dlouhodobého hlediska si myslíme, že jako uhlí a obecně neobnovitelné zdroje jsou neudržitelné, ale přesto jako stát se musí starat o svoje občany. A když ti lidé neudělali nic špatného kvůli tomu, aby skončili prostě špatně, tak si myslíme, že bychom se o ně měli starat. Tak jo, děkuju moc.